Ty jsi to celou dobu natáčel? Jo. Ty jsi kokos. Ale já to asi... No, potom to vymažem. To jsou jakože tanie, ne? Jo, to dám sračku. To jsme tu naděli. Jak ta sračka bude vypadat? Aha. To nemůže mít na videu lagy. Počkej. Daňo, nechajte dvere otvorené. Ne, nenechám. Proč? Já s ní přece potom budu procházet. Ne, on nápad. Tady bude. Ty se potom na to podíváš. Přiblížíš se na konci a já ti řeknu, aby se na to podíval. Vidí, jakou sračku jsem vyvazil. Jaký jsou No. Sračka na odpadnutí. Idem se sklznout. Hej, Dáňo, já tam nechám knihovnu. Co se? Dáňo, já to najprv budem akože odtiaľ to točiť a potom sa budem približovať bližšie a bližšie. No, budeš to ale někde, ne, zůstaň tam, zůstaň tam, jo, prostě. Prosím. Okej. Daj knihu. Idem zatiaľ. A už to prostě. Ale to odhalím, neochotí. Hele, mám knihu, která se jmenuje Láďa Uška. No vidíš. Já musím sehnat pár věcí. Nějaký pár těch. A hnedka můžeme začít, jo? Tak, Povedz mi, kedy to mám zase zapnúť, okej, Frapsko. ale mimo. Tak, kdy dáme si. A to je závodný. Tady dáme A já se tu koukám. No, já zapomněl ten stojan. Môžem zapínať Fraps? Ještě tam nejseš přece, nebo seš? Čo? Tam seš? Kde? No, tam, kde točíme. Jo, tamhle seš. Tak čekej chvíli. Jenom si změníme ještě vybavení, jo? Dám si tam kůži. Nemusíš byť oblečený. Budu nějak, aby se mi byl styl. Tak aspoň takhle. To je ten týkov, čo som oné, kedy platila 3 mesiace, ne? Pojď sem na to místo. Počkaj. Hej, Dáňo, nemal som najprv odtiaľ začínať akože sa približovať? Ne, zůstaň tam, já. Okej? Môžem zapnúť natáčanie? Počkej. Myslím, že dám zákon. Tak. Vidíš, jak si něco čtu? Myslím, že neviem. Takže jedno. Tři. Ale musí tam být pozadí ticho. No, Tak víš co, uděláme to zítra, jo? Tam možná budeš mít... ne, ser na to nevadí, že tam ne, já je musím ticho. končit ještě k tomu. Okej, čau. Tak tedy zítra, jo? Okej, Čus. čau.